OK, takže Jusli, já vás vítám u dnešního videa. Dneska si zahrajeme Minecraft. Je to díl první ze Survivalu. Takže jak neukecávala, jdeme na to. My se rovně vytvoříme mapču. Ty se hejme. Takže já se vezmu sekirku. Na koblu mám se za menší lagy. To je určitě kvůli tomu, jak ještě točím koblu. No. Zatím. Nemůžu najít. Se tady vytěžím i dřevo. To se vyplnu. Video. Skryt ruku. Skryt model postavy. Skryt hud. Ale jako... dotek. Velikost tlačítek, audio. Video. Podle zobrazení. Musím nám 6 čanků. To ani vůbec jak tak jako nepřebuju. Hele. Oh, spawner. No. Tyjo, to je super, že tam je ale spawner. No. Ten se tady zabydlím a někdy ho vykopu. Ovládání dotyk. Skryt hud. Zavřím to. Audio. Globální zdroje. První osoba. Citlivost. Se nám 32, tak. Jo. Takže tamhle máme ten spawner. Já se dívám, proč tam je kobl. Takže tady někdo bychom se mohli zabydlet. Tady je na mapě. Takže já se vám přihlásím, až budu mít aspoň nějaký krumpáč. OK, takže mám krumpáč, zjistil jsem, že mám krumpáč v tom, v inventáři, asi byl v té čestce. A já jsem teďka úplně zapomněl, kde byl ten spawner. Jo, tady. Se tady natěžím jenom nějaký to. Na co to vůbec je spawner? Ježiš, pane, na pavouky. No tak jako pavouci jsou lehký. To není zase žádný horor, kokle. Já si tady natěžím nějaký to. Jo, jinak mám rýmu. Takže bych měl nějaký jiný host než minule, tak promiň. Já si tady... Já mám tuhle... Ještě si udělám tuhleto. No. A torčky. Torčky nemáme. Což je veliká škoda. Aby jsme to posvítili a nic se tam nespawnovalo, že mi se to moc nechce těžit.
No. To je super, oni nemůžou ven ani. Tak toto je lehký. Hele. Tady nějaký uhlí. Já ho nepotřebuji jako hodně. Jsem zvyklý z UHC runu, když hraju. To ještě na mém kanále není, ale hraju UHC runu Survival Games. Že rovnou z uhlí padají torčky. Tak tady si loč musím udělat to. No. Takže. Pár prček. No. Já je zabiju takhle. Hele, ty v té čestce toho je. Tu, dobrý, tak máme DVDčko. Ne, pořád. Otvírám to. Sekírka ubírá víc než meč. Jakože kamenná sekírka má stejný damage jako diamantový meč. Enchantlý zlatý jablko! Omg! Oh, jako dobrý loot, no. Ty. Tohle, co jsem potřeboval, uhlí. No, jako dobrý. Jako beru. Dobrý loot. V čestek. Odražení, no. Disk kočka, tady si vezmu něco na luk. Já toho mám hodně na luk, tak. Nenechám to tady. Cedulku si taky určitě vezmu. No a to maso tady nechám, to jak to potřebuju. No, 6 stringů tady. 11 stringů, no. Máme na TNTčko. Což je velmi super. Ale ještě nechám spawnovat nějaký pavouky, protože to je jako X generátor. No tak jako, ty jo, dobrý. No. Se tady jenom takhle tady osvětlím. Tam ten expící generátor necháme, ale tady ať se nám nic nespawnuje. A já si tady udělám takhle domeček, takový základní. Jinak omlouvám se, že popotahuju. Tak. Ještě dřevo. Mám, to je dobře. Že ještě mám, to je super. Takže dobře. No a tady to ještě takhle zadělám. Tak já to stejně musím zajít, protože zapadá slunce a já nemám jako čím jako. Doufám, že skeleton je nějaký monster neumí skákat.
to doufám ne. Já tady jenom mám torčky. No, dobrý. Domeček jako pohoda. Takže teďka se zadávám čestku. Tady to zazdím. Ještě, že na mě nemůžou. Spawnuje to vůbec? Nespawnuje? To je divný. Jo, dobrý, spawnuje. Jsem se už divil, že to nespawnuje, protože to by bylo jako divný. No ale jako takhle první díl hned najít spawner, to jako dobrý. Jako dobrý. Co? Ty se rozbila sekýrka? Ne. Tak. Zbývá nic jiného než... Tohle se rado zabít krumpáčem, no. No tak dobrý, tak jako... Jako... Něco základního máte, no. Tady to, tady si dáme kaktu. A tady budeme lákat monstru. Jo, ne, kaktus jenom napísal. Bože. Tak jsem dám aspoň kobla. Teď nám se nalezou monstra. Že to by bylo hodně špatný. Já mám souřadky, takže já možná budu za chvilku kopat na úrovni 11, kde jsou dia. No ty akorát to vyšlo tady, ta torčka. Přesně i s tou torčkou to vyšlo, no? Dobrý. Dobrý, ještě, že nemůžou ven, jako to jsem rád, že ten spawner je tak dobře umístěný, že nemůžou ven. To zlatý jabko si dám určitě do truhly. No, jako dobrý luk. Dobrý. A já se asi druhý den přestěhuju. No, takže já to střihnu a až bude den, tak se zase přihlásím. OK, jsem zpátky a máme tady den. Takže já si utnám se určitě. Kamenou a asi půjdu spawner vytěžím. Čestky taky. Ten cobblestone se mi hodit bude. No a... Tak no.
No, jakož ten krumpáč má jenom 3 attack damage. Takže jako... jako mob. Jau. Čestky vytěžím. Se mu budou hodit. I s jakýma věcma, no. Já vytěžím tuhle ten kobol, ten se mě bude hodit. A já ho tady nechám. Já se ho někde potom udělám. Tady tu čestku taky vytěžím. Čestku jsem chtěl vytěžit. Dřevo nemám, takže si nakopu dřevo. 2. Nejlépe. Jinak promiňte, že tam je pořád slabá baterie, mě strašně blbne nabíječka. Já nevím vůbec proč. Já držím mobil v ruce a každou chvilku se to prostě začne nabíjet a pak se zase hned se to přestane nabíjet zase. Jako, já nevím, co s tím mám dělat. Mám si to opravdu nebo... Co s tím mám dělat, že je to fakt už štve. Že něco dělám. Najednou to prostě z ničeho nic. No. Takže já si vezmu věci a jdu. Zkusím. Já si věci to asi vypnu, lidi. To fakt je možný. Z toho. Tady jako nabíjelo mě. Já už to nebylo mne dobrý. No, takže... Takže tak. Teď zabijeme pár ryb. Když hrajeme tu verzi 1.13. Oh, želva! Jej. No, takže... Takže tak no. No, takže už bychom mohli ukončit. Takže já doufám, že se vám to líbilo, pořád like, paní odběr a juice.